Nový územní plán, je to bod číslo 3. Otázka nového územního plánu. Takže my víme, že město přijalo původní plán území, a teď já se pokusím nesplést. Domnívám se, že to bylo v roce 2006 prosince. A řekneme se radši, ale já si myslím, že to bylo 2006 prosince. Od té doby, od roku 2006, jsme doznali 6 změn. Následkem této činnosti změnové dosáhnul náš územní plán poměrně velkého rozsahu a takovou značnou nepřehlednost. A my jsme přemýšleli, protože platí to, že bychom do roku 2022 měli vytvořit nový územní plán, tak jsme různě diskutovali a uvažovali, jak to uchopit. A dohodli jsme se tedy, že jedinou cestou je vytvoření zcela nového územního plánu v termínu daném legislativou. A protože právě teď je rok 2019 a 2022 je za dveřmi a víme, že taková činnost územního plánování se zkušenosti po letech nám může zabrat 1,5 až 3 roky. Takže si myslíme, že to je opravdu akorát, aby jsme s tím územním plánem začali. Takže v tuto chvíli tímto bodem se zabývala Rada města a já jsem požádal i Komisi pro rozvoj města, nebo jsem informoval, že bych rád tuto otázku tady otevřel a přednesl. Takže bych tedy si přál, nebo bych si za nás všechny přál, aby jsme dneska přijmuli jednoduché usnesení, které bude říkat, že pořídíme nový územní plán a že někoho pověříme k tomu, aby jednak byl osobou pověřenou v tomto, této záležitosti, určený zastupitelství, to nevím. A já ještě k tomu, až potom budu číst usnesení, tak rozporu, nebo v kolizi s tím, co jsme vám poslali, bych navrhoval, pokud budete souhlasit, aby starosta v této věci pořízení nového územního plánu pravidelně informoval výbor rozvoje města. Jo? To jsem si uvědomil, že bych měl splnit to, co je potřeba. Nechávám čas, prostor na diskuzi. Prosím. Já navrhuju, když zákon určitě to nevyžaduje, abychom schválení nového územního plánu nebo rozhodnutí o vypracování nového územního plánu podmínili nikoli prostou většinou, ale dvoutřetinovou. Důvodem je to, že územní plán je natolik dlouhodobý a důležitý dokument, že by se měl schvalovat v podmínkách kompromisu a shody mezi mnoha subjekty zde zastoupení. Tak, na to bych já zareagoval, na tento návrh, a řeknu, že právě proto jsem přednesl návrh o pořízení nového územního plánu. Už jenom, že jsem si myslel, že v této věci bude naprostá shoda. Protože si myslím, že to je věc potřebná a my jako zastupitelé, kteří jsme zodpovědní této věci, tak předpokládal jsem tedy, že bude shoda. A teď se bych se zeptal pana tajemníka jako zástupce státní správy, který je přímo pověřen, aby dohlížel na dodržování zákonu, tak já bych konstatoval panu tajemníku, že jednání zastupitelstva se řídí zákonem o obcích, které říká, že hlasování o projednávaných bodech se musí být schvalováno na poloviční většinou stálých členů. Takže jaký je na to návrh? Tak jako je to věc nadstandardní a ono v podstatě ústava řeší takovéto hlasování v parlamentu v určitých případech, ale zákon o obcích o tom vůbec nic neříká. Já jsem říkal, že je to nad rámec. Jo, tak jako pokud zastupitelé projeví tu vůli, už se to může projevit tím hlasováním přirozeně, že to schválí 2/3, ale jestli dát usnesení, kde to podmíně hned na začátku, to nevím, protože tam je spoustu procesních kroků. Tam se schvaluje zadání, schvaluje se návrh. Takže já nevím, to je trošku říct. Dobře, já myslím, že já teda se domnívám, už tak to tady mě opraví, že on ten návrh myslel, takže ne, že bychom se nedohodli na tom, že pořídíme nový územní plán, ale právě proto, že je tam několik těch schvalovacích kroků, že budeme schvalovat zadání, budeme potom přijímat ten územní plán, budeme možná schvalovat ještě
ještě něco, já nevím teďka, tak myslím si, že aby to mělo tu, tu váhu, že skutečně dojde k naprostému konsenzu a nebude tady územní plán jedno schválen převahou jednoho hlasu, pokud se vzájemně nedohodneme. Bylo to tak myšleno. Že nemluví za mě. Tak jsem to nemyslela, ale myslím si, že je to tak asi nebylo úplně na začátku pochopeno. Tak právě protože to je tak důležitý dokument pro celé město, tak proto se domnívám, že potom navrhuje teda tu dvoutřetinovou většinu. A k tomu, co říká pan tajemník, já si myslím, že my tím nepřekročíme zákon. Jo, my si tím maximálně nastavíme malinko přísnější pravidla pro přijetí takto zásadního dokumentu, který po roce, já myslím, že původní územní plán je za roku 98, tak to první pořízení se nepletu. Takže vlastně po 20 letech budeme dodávat nový dokument v nových podmínkách, tak myslím si, že by si to zasloužilo. Zejména v tom rozložení zastupitelstva, v jakém se teďka nacházíme. Nechci tím předjímat, že třeba se nedohodne, možná to proběhne všechno v klidu, že prostě tu schodu najdeme, že to prostě budeme projednávat. A tohle je pouze jenom pojistka pro nás i pro občany, prostě pro celé město, že ten výsledný dokument bude skutečně výsledkem konsenzu, na kterém se všichni shodneme. Já si myslím, že podobnou situaci jsme možná řešili se strategickým plánem. A nakonec se ukázalo, že když je do toho zapojena široká veřejnost, když je tady skutečně nějaká úzká komunikace mezi těmi jednotlivými subjekty, která je tím, že nějakým způsobem poběží dál. Takže je to dostatečnou zárukou toho, aby jsme skutečně našli nějakou širokou shodu bez podmínek rozšiřování tady podmínek nebo podmiňování toho většího hlasování. Já jsem v tomhle pohledu optimista a myslím si, že ta společná práce nemusí být podmíněna tou vrstou. Jestli můžu mít technickou, pana Šamfra, jestli by doplnil, jestli je to stálých nebo přítomných. Tak určitě. Že poslední to bylo stálých, tak se může stát někdy při neúčasti, že se to nestálí. Teď se bavíme o tom jednom případě. Že stálí, stálí. Já ještě bych reagoval na pana Peníška, tady bylo řečeno, že vlastně ta příprava bude trvat několik roků, myslím, že pan starosta mluvil o třech letech maximálně, nebo třeba i třech letech, že? Jenom upozorňuji, že to bude v době, budou-li to tři roky, kdy budeme mířit dalším volbám. Nechci říkat, co se tam bude odehrávat, nechci predikovat, jak ty příští volby dopadnou. Může ta situace být jiná, může být stejná, může být ještě komplikovanější, já nevím. Takže přesto jako bych na prostou vůli k dohodě nespoléhal a stavil bych si tuto podmínku jako pohon k té vůli, jako donucení k té vůli. Já jsem ještě chtěl k tomu dodat, když mluvil pan Penížek, že vlastně svýma slovama de facto podporuje ten návrh, protože vlastně nepředpokládá to, že bychom se že obecně nedomluvili, když ta podmínka bude automaticky splněna. Já si myslím, že by se nechal do toho, jako se tady vždycky hlasuje, tak jak je to nastavený v zákoně, nechal bych prostě na poloviční většinu. Nezkoušel bych tady do toho dávat nějaký takovýhle další nadstavby. Můžu se tady zeptat jako řídící schůze, jestli toto chápu jako protinávrh? Já bych ještě k tomu dodal jednu věc. Já si myslím, že v tomto okamžiku je to podmínka nastavovaná příliš brzy. Když připouštím, že třeba v čase, kdy se bude blížit schvalování toho nového územního plánu, bude možno také uvažovat, ale si představte, že za ty tři roky tady může být dost podstatně pozměnění složení i to zastupitelstvo. A tím způsobem a v podstatě určujeme pro ty nově, jako třeba nastupivši zastupitele už nějakou volební proceduru. Já bych ještě řekl, že připadá, bylo dost předčasný, že jsme začali a už říkáme, jak to je maso. Já bych ještě řekl jednu věc, že v tomto bodě navrhuji tedy, aby jsme udělali prosté dvě věci. Aby jsme za prvé
schválili to, že pořídíme nový územní plán. Teď je tady spousta zákonů a tak dále. A druhá věc je, aby jsme zase tak, jak je úzus a zákon, pověřili někoho, aby spolupracoval a tak dále a tak dále. Čili pořídí a bude to tento, který je to zodpovědný. Ale samozřejmě ten dokument územního plánu se dostane do zastupitelstva ještě několikrát. Nakonec se tam dostane jako ke schválení jako hotový dokument. A já taky předpokládám a chci a přeju si to, aby jsme i při tom zadání spolupracovali, aby jsme eliminovali všechny budoucí neschody, aby jsme se na to dohodli, jak to budeme dělat, všichni řekli, jo, tohle je to zadání, které chceme, a potom jsou nějaké další kroky, na kterých se taky zmíníme. Máte pravdu, ale pokud v tom tvorbě toho zadání budeme postupovat systémem hlasování prostou většinou, tak se tam několikrát nakumuluje problém, který nebude vyřešen. Dobře, ještě je stále prostor. Ještě jenom, jestli můžu k tomu, co říkal pan Urbánek, tady do budoucna zavazujeme nějaké budoucí zastupitele nebo lidi něčeho, tak si myslím, že to není nic špatné, že to je právě ta pojistka pro ty občany lidi, že k něčemu zavazujeme. Je to omezování, bude někoho, pokud nevím, kdo tady bude. Je omezování jeho vůle dopředu. To není pravda. Ale oni, když tím nebudou souhlasit, tak oni si to usnesení mohou zrušit, že? To jako, tím, tohle to je závazek pro nás. Můžu teda technickou podle zákona to usnesení, pokud se vysloví, tak se kdykoliv může samozřejmě zrušit. Takže můžeme si třeba to řešit dneska, protože řádově možná za půl roku tady bude teprve další usnesení, když se třeba bude nejdřív za půl roku schvalovat zadání, že? Pak se může třeba vymýšlet způsob, jakým se bude hlasovat, možná, že to dneska si tady nepadne na tom škoda. Já bych ještě tady navázala ne na ten způsob hlasování, ale pokud máme schválit to, že budeme realizovat nový územní plán, asi já žádný problém nemám, to naopak si myslím, že to možná minutu po 12, ale to se to dá. Ale pokud určujeme po určeného zastupitele, který bude na pořizování územního plánu nebo zastupitelé vlastně participovat, jste zpracovatelem těch výkreslových a textových částí a zároveň s pořizovatelem. Tak bychom se měli dohodnout i na tom, kdo bude tím pořizovatelem. Kdo bude administrovat ten proces pořízení územního plánu, protože tady těch možností je několik. V podstatě aktuálně asi tři, už to je dobrý, abych znamenala, jak to funguje. Měno číslo 6 pořizovala pan Kroška, vedoucí stavebního úřadu. Myslím, že jsme s tím měli poměrně dost komplikací, něco se přidávalo, takže v této variantě já osobně bych se teda nepřiklánila. A pak je varianta druhá, od územního plánování, co rozšířenou působností, začnu si tady přednošit, kde jsou ze zákona pořizovatelů územního plánu a místo tím nic nestojí. Třetí varianta je takzvaný létající pořizovatel, to znamená nějaký účař, který má smlouvu s městem a znamená tu nějaký finanční obnos, který by měl být takové zasmluvnění pro územní plán s administrativní spolupráci s občanností. V okamžiku, kdy se rozhodneme, že teda budeme pořizovat nový územní plán, tak si myslím, že bychom měli mít jasno i v této variantě. Jestli půjdeme teda tou cestou v rámci státní správy a přenesené působnosti na obci rozšířenou působností, anebo jestli si budeme najímat někoho, kdo to pro nás udělá. Protože po okamžiku, když schválíme, že teda budeme pořizovat, tak vlastně ty práce by se na tom pomalinku měly rozeběhnout a my musíme mít toho partnera, se kterým pan starosta bude, pokud bude určen, schválen, tak s ním bude spolupracovat. Takže si myslím, že tam bychom měli ještě toto doplnit. Jenom teda prakticky ten záměr byl takový, že dneska se musí ten proces odstartovat, protože jinak se nemohem z místa. Pak tam hodíte v tom usnesení, že je datum jaký jsou 15.3., což je před dalším zastupitelstvem, protože jestli si vzpomínáte na kapitál z rady zhruba před měsícem, tak tam se zrekapitulovalo počet žádostí o změnu, což bude také součástí samozřejmě toho nového územního plánu. Ale potřebujeme vědět ještě, vyjistíme to, zveřejníme to, jestli jsou nějaké další požadavky, může být další 10, může být další 20.
a až bude zkumulována tyhle ty požadavky, tak to bude podklad. Neznamená to, že to je konečná 15.3. Samozřejmě ještě do odsouhlasení zadání můžou se dávat požadavky, bude to oficiálně 10 na 30 dní a tak dále. Ale potřebujeme vidět nějaký objem té práce, bude se mohli dát výběr, jak teda architekta, tak teda toho dozorovka. Čili dneska se to určitě není na programu vybírat toho, ale počítá se s tím, že se to bude dále řešit. Jo? Až shromážíme ten objem, protože to je asi velký objem té práce, takže potom budeme řešit, kdo to bude dělat. Dobře, počítáme s tím, že tady jednoho zastupitelství budeme řešit, kdo bude to řešit. Bylo asi dobrý nějaký porovnání, kolik stojí ta, či ona to nějaká. Dobře, tak. Ano. Mám ještě jednu poznámku, a to k tomu druhému odstavci usnesení, kde je uvedeno, že zastupitelstvo města povede pana starostu jako určeného zastupitele, aby spolupracoval s pořizovatelem nového územního plánu. Ráda bych navrhla, pokud teda bude Petra vůbec s tímhletím souhlasit, ale připadá mi, před měsíce jsme si tady odhlasovali zřízení výboru pro rozvoj města a jedna z oblastí, kterým by se ten výbor měl věnovat, je právě územní plán. Máme tady zastupitelku, která pracuje na odboru územního plánování a má s tím. Tak dobře, možná to říkám špatně, ale nicméně s územním plánováním má dlouholeté zkušenosti a připadá mi, že by bylo v tomto případě velmi vhodné, aby byla tím určeným zastupitelem, který by se věnoval pořízení nového územního plánu. Tohle je teda jednak dotaz na to, kdy jste vůbec s tímhletím návrhem souhlasila a jednak teda můj návrh na změnu toho určeného zastupitela. Než bych nechal rozsvětlit, protože návrh vzetá, my si kolegyně proškujeme. Já přiznám se, že... Samozřejmě, že vyslání rozporu nějak... Rozporu to není zničený, ale v podstatě určený zastupitelem může být dokoliv zastupitelů toho, kterého schválí zastupitelstvo v tom většinovém hlasování. Přiznám se, že jsem o té variantě uvažovala a pak jsem musela nějak jako normálně vyhodnotit moje časové možnosti a to, čemu jsem se zatím uvázala, a asi by to teda ode mě nebylo seriózní, kdybych se teda do toho vedla, protože uznávám, že by toho bylo moc. Takže v tom případě to beru zpátky. Terezo, děkuji za návrh. Jako velmi vhodná ta úzká spolupráce mezi výborem pro rozvoj města. Já předpokládám, že pokud bude zvolen pan starosta, tak jako člen výboru rozvoje, že bude dávat pravidelně informace a že bude rozumět něco, co tam ještě Tak, přátelé, já teď jsem nucen nechat hlasovat o tomto bodu nový územní plán, pořízení nového území, takto. Byl zde protinávrh. Byl stažen, ale nebyl stažen protinávrh pana kolegy Šenfelda. Já ho stahnu s tím, že budu avizovat, že se k tomuto návrhu vrátím v okamžiku, když se bude hlasovat o skutečnou. Děkuji. Přečtu vám tedy návrh usnesení, které zní. Zastupitelstvo města schvaluje pořízení nového územního plánu sídelního útvaru Lipčice nad Vltavou v souladu s paragrafem 6 písmenem a zákona 183/2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, stavební zákon, platném znění z vlastního podnětu dle paragrafu 44 písmenem a stavebního zákona. Další část usnesení a blok je, že zastupitelstvo města pověřuje starostu města inženýra Pavla Bartoše k tomu, aby spolupracoval s pořizovatelem nového územního plánu Lipčice nad Vltavou jako určený zastupitel ve smyslu stavebního zákona. Majitelé pozemků mohou podávat návrhy do 15. března 2019. Starosta města ve věci pořízení nového územního plánu pravidelně bude informovat výbor rozvoje města. Jsme tady návrhovou komisi, aby to poslední větu dopsal. Ta tam není. Kdo je pro přijetí usnesení? 12. Proti, zdržel se, nebo